Tak, drazí přátelé, jdu se s váma podělit o další poznání, který se týká šetření. A je to šetření na kom jiným než na sobě a odpor k tomu. Takže taková situace v globusu, vybírám toaletní papír a proběhlo mi hlavou, že bych mohla koupit 2 balíky. No, ale taky mi proběhlo hlavou, že ty 2 balíky, že je to moc. A zároveň se mi ukázalo, že tam byl nějaký program šetření. Prostě budu šetřit, protože 2 balíky to už je hodně. Ale o to nejde, já jsem ty balíky samozřejmě oba koupila a si podrla v oku. Jenomže jsem si uvědomila, že tam vůbec nejde o to šetřit, ale o to přijmout a nebýt s tím v odporu, že zrovna šetřím, že probíhá toto. To je úplně dokonalý. A to jsem si uvědomila, že mi to vůbec nevadí, že to tady je, že teďko probíhalo jenom šetření. Je to vtipný, protože v naší rodině samozřejmě kdysi, když jsem byla malá, že jo, tak babička s dědou, hlavně babička hodně šetřila, moje maminka taky byla taková jako šetřivá, na jednu stranu, na druhou stranu zase ne, jo, a přesně takhle jsem to měla já, že někde jsem šetřila a někde jsem brutálně zase rozhazovala, jo. A vůbec jsem se v tom neuměla orientovat, jenomže teď jsem právě zahlídla ten odpor k tomu, bejt taková. A teď vlastně jako s tím bojujete, jo. Ne, já prostě nebudu taková, jako, já taková prostě nejsem. Jenomže tady nejde o to, jestli jako taková jste, nebo takovej jste. Ale ten postoj k tomu, protože my tím vlastně nejsme, jo, ale zase je to jedno, jsme vědomí, blá, blá, blá. Ale tady jde o ten přístup k tomu, dejme tomu k tomu šetření, jo, protože já chci být přeci lepší, protože když jakoby šetřím, tak si třeba dělám potom ty tukové zásoby, abych prostě nebyla v tom nedostatku a tam se na to váže spoustu dalších programů. Ale je to úplně jednoduchý, protože když jenom zase uznáte, oka, šetřím, tady šetřím a nejste v tom vlastně v rozporu, v tom odporu a najednou vlastně uvidíte, že jste v míru s tím, že teď probíhá tohle, teď šetřím, nic s tím nedělám, nemusím vůbec zjišťovat, kde to, odkud to přišlo, bla, bla, bla a přestávám to prostě šetřit. Dokud to takhle je, tak to tak je, ale ono většinou se to samo potom přirozeně právě promění, že už tam k tomu nic není. Není tam k tomu žádná emoce, žádný odpor, nic. A vy se úplně přirozeně posunete, v úvozovkách posunete zase jako do jiného vnímání sebe sama. Jo, o to jde, o nic jiného tady jako nejde, že jo. Prostě je to postoj k sobě, jak na sebe nahlížím, tudíž jak se přijímám, jo, vadím si, nebo si nevadím, jo, jako co se vlastně projevuje, že tam nejde ani o to, co se projevuje venku, ale jak se projevujeme my, to je přístup, neustálý přístup sama k sobě, jo, a buď jsem k sobě v odporu, anebo v lásce. A jelikož jsme láskou, no tak já nebudu bojovat s tím, že tam teď probíhalo, už mi jde zase probíhalo šetření. Jo? A jako vtipný je, že vlastně, když se tohleto ukáže,
tak třeba konkrétně mně se v tom těle úplně zaleje takovej blažený pocit, že to je vlastně ono, že tam nejde o to s tím bojovat a chtít být lepší, jo, prostě, ale přijmout to, že ok, tak to tady je, teď jsem taková, jo, v uvozovkách prostě probíhá tohle a já jsem s tím úplně v pohodě a můžete se normálně konečně nadechnout, vydechnout, svobodně přijmout se, toto je, teďko probíhá tohle, já jsem s tím v míru a hotovo 20. No, můžete si to převést na jakoukoliv jinou situaci, kde třeba zrovna vnímáte nějaký odpor k sobě. Ale ono to vyvstává stejně všechno, jako v tom přítomném okamžiku. Jo? Ono ani není potřeba nic hledat, ono to fakt to děje všechno samo, přichází to samo a zase uvědomuje, to vědomí se uvědomuje samo o sobě. Ono samo o sobě dává vědět, jo, najednou si to uvědomíte, jo, protože tím jste tím vědomím a vy si to sami uvědomíte a tím uvědoměním se to proměňuje, ale proměňuje se to samo a to je dokonalý, je to dokonalý, jo. Takže tohle a ještě jsem chtěla říct třeba o tom zvědomování, jo, co třeba říká, já nevím, Pavel, Surma nebo někdo jiný. Je to technika a někomu to může fungovat a někomu to třeba nefunguje. A mně vlastně došlo, že to taky úplně není přirozený, tohleto zvědomování. Je to taková ukázka toho, aby jsme viděli, že dobře, nejsem ta emoce, nejsem tohle, ale zase budu se opakovat, zároveň to jsem úplně všechno. A není to oddělený od sebe, protože jsem to všechno já a hotovo. Jo, všechno já, jako to vědomí, tím prostě jsem a zároveň nejsem. Ale přeci, co pak malý dítě, když prožívá něco se mu nelíbí nebo líbí, tak přece taky si nesedne a nezačne prostě zvědomovat a teď nechávám procházet emoci. Prostě projeví úplně přirozeně to, co se mu nelíbí. Jo, v té pravdě. A nevyčítá si to a jenom vlastně to nechává projít úplně přirozeně. Ale ne vědomě, teď to nechávám procházet. Ne, prostě to prožije. To je celý. Ale nám třeba bylo ukázáno to, že je tady nějaký jakoby zvědomování toho, že v tom těle něco prochází, což je naprosto v pořádku, ale já to nemusím ani už pozorovat a nemusím si to ani uvědomovat. Prostě už se to ví, ta informace prostě tady byla. Jo, ale my jdeme dál. Jo, tady nejde o to se zaseknout v nějakém zvědomování, uvědomování, ale navracíme se do úplné přirozenosti, do normálnosti, akorát bez toho, aby jsme si to pořád vyčítali, že jsme nějaký, jo, protože nám to bylo podsunutý. Je to fuk, jo, tady jde o to přiznat si, jo, prostě třeba, já nevím, teď jsem jela autem, já jsem čerstvý řidič, takže občas to vyskočí, jo, třeba nějak takový blbej pocit, strach, jo, že jsem z toho třeba, já nevím, rozladěná, jo, partner třeba to na mě vidí, co je, a já říkám, a hele nic, jenom prostě jsem z toho trošku rozladěná, no, trošku jsem třeba, mám strach nebo něco, ale zase jsem s tím úplně v míru, je mi to vlastně jedno, jenom popisuju nahlas, co momentálně jako se prožívá, ale je to ve finále fakt na tom nezáleží. Jo, prostě jenom ten vnitřní odpor vlastně brzdí prožívat tu svobodu. Ale ten odpor jakoby sám o sobě taky není špatný.
Jo, on zase jenom ukazuje, hele, podívej se tady ještě, si to prostě dovol. No. Tak jo. Mějte se krásně. Jako vždycky, dneska svítí sluníčko. No a já jsem ještě něco chtěla říct, ale nevím co. No, kdybyste měl někdo třeba nějakou otázku, klidně mi napište. A já o tom třeba namluvím nějaký video, když mi to k tomu půjde. No a každopádně jsem ráda, že jsem se teda už nenechala zastavit, protože jo, to dopovím. Nenechala jsem se zastavit a prostě točím videa, dělám to, co je přirozený, protože jsem vlastně zastavila sama sebe. Jo. Nám opravdu nikdo nic nedělá. Jo. Ale tak dobrý, jede se dál. Tak jo, tak zatím. Ahoj.